Čauky, buky, feronuky, zdravá sféro a se mnou je tu Mirča. Čau. A Áďa. Čauky. A my tady máme Jelly Beans Challenge. Tady jsem sehnala já v Anglii. Jo. Naposledy jsem je tam sehnala. No, dáme do popisku stránky ještě. Jo. Jo. A jinak budu mít novinky, informačka bude více na nový kanál, tak bude v popisku videa. A nevím, jak to. My jsme si to očíslovali. Já přes ještě něco na plivání. Takhle jsme si to očíslovali. No, nevím, jestli to bude. A podle toho to bude moc to. A hned potom na video bude ještě natočit na můj kanál Halloweenský strašky. Ale fakt tady jako nechtěla bych to mít, ale to pondělí. My jsme předtím měli obět, takže já si nechci pobít. Jak jste si furt do tohohle pliveme, jo? Já jsem ukazovala takhle to, mám vrátku. A do tohohle pliveme. Takže každý si rozhledí. Tak večer, ale dokud není. Ne, musíme všichni dohromady. Spray a mě lépo žita. Úplně. Fuj. A ta lépo žita taky jako To je taková divná. ale kom, něco divný. Jak bych popsala jako věci, něco jako hašlerka. Tak jo, teď máme teď máme Rotten Egg, zkažený vejce nebo masový popcorn. A jak by to vypadá? Žlutý s tečkama. Takže tady to. To ne. Ne. To je Jo, to, to ne, tady to. Ale tohle. Jo, To je jo. ono. Já taky ne, a... 3. Já jsem taky nevěděla. 3. Takže to má tak asi... Já mám masový popcorn. Tak to bylo hnusný. Já mám masový popcorn. Jo. Mafie potkáčila. Já nevím, co to bylo, ale bylo taky sladký. Hodně sladký, ale. No tohle bylo zvítězství. Ale tohle bylo moc sladký. Aha. Já to pustím v cirku. Já jsem zatím Nad náma budou čísla. Ty doma kolik špatně. A tohle bude lítat, co to je za číslo. Tak jsme v prdeli. Další je zkažený sýr a nebo karamelový popcorn. A jaký je to? Já jsem asi větný. Že tady to je hrozně užalý. Ty píčo, já to nechci. To nejde poznat. Teď bude určitě, já budu mít zkažený sýr, já to poznám. Já nevím, jak poznám karamelový popcorn. Ty normálně to jako popcorn. Ale to vejce. To ty tam chvíli nechce, a když to bude tak jo. Ty vole, to chutná jako nějaká petržel. Ty píčo. Jo. Jako mrkev. Ale co to má být? Karamelový popcorn. To není tak, já mám karamelová. Jo, má. To není jako zkažený To sýr. není to jako nějaká mrkev. Jo, zkažená mrkev. To je tak hrozný, já jsem to hned poznal, takže jako. Já jsem zatím vyhrála s Mirečkou, zatím máme na stejně asi tak. Tam jde si takové průbu. 4. Ty pičo, to smrzí tady. 4 je co? Baby bite a kokos. Takže tady máme 4 bílí. Tak si vydám. Já to mám nějaký tečky. Nemám. To je jo. A co to má být? Plíny dětský. Nebo jako A nebo kokos. Já mám kokos. To je kokos, máš kokos. To uděláš hodně. To jsou plíny. To je Ale ubrousky. Mě ubrouskou. Jo, no. To není vůbec hnusný.
No mě to cítí jako u brousky. To prostě nedobré. To je třeba ten dobrý. To jako když máš Ty u brousky, jak máš úplně v ruce, jak to cítíš. Onem to. 4, 5. Burger, to je burger. no to fuj. A nebo juice, fruit juice. No to bych chtěla zkusit říkala. Já se bojím tebe, když tam pak dá nějaký holuba. Když tam pak dá nějaký holuba, to tohle. To je ještě horší. Tohle nebyl hruškový juice. Tady tam jako ta Petržel. Tohle nebyl hruškový. Pozná to, jak by to bylo něco jako Petržel a mrkvě. Že jo. Takže tady ty poslední budou určitě juice. Tohle nebyl hruškový. My tady máme ještě nějaký navíc, jako 6 z vratky, anebo... No to si děláš prdel. Já si beru tohle. Já nechci z vratky. A chtěla mi strašně hrozně. Já se asi poblížím. Já jsem se ale poblížila z tohle. Já tady Ty krávo. Ale fakt. Nula. Já to nedal. No. Ty vole, no. Já to nechci první. Co mám být? Prostě. Já mám prostě. Jdu hajzlu. Ne. Tak to budu vrátky. Jak to chutná? Já jsem tady vrátky. Já budu. Ale to jsou fakt vrátky. Ale já mě obě, já se pobleju. Mě obě, já se pobleju. Mám pobleju, no? Ne, jako ne, to jako zase ne, ale cítíš to furt. Nebudu. Přines mi nějaký rohlík, abych si zajet a přines mi taky to víš. A ty na tom máš muziku. Můžeme usednout účastné. Jo, u 6. Potom bude buď jídlo pro psy, anebo čokoládový puding. Já jsem měla zvrátky a on má taky zvrátky. Tak. Neříkej, že mám, no to první chutná, jakože je to prostě, jo. Pak tam cítíš ty zrátky. Jak já mám zvrátky? Já to píšem zvrátky. Máš zrovny. Je to dlouhý. To bude Ale to bude hodit, ale to přesně rázu. Koukej to na mě. Ukáž si z toho. Jo. Jsem netušil, že to bude tak hnusný. Víte, na co se netěším? Víte, na co se netěším? Víte, na co se netěším?
teď bude. Teď bude jídlo pro mě, anebo čokoládový. Bude buď to bude čokoládový puding, anebo karamelový přížrádlo. To jsou teď měli. Jdeme všechny blbý tam nějakou. Já jednu dobrou. Vůbec. Jo, tady to moc bude přížrádlo, protože na review. Škoda, to tam je napsaný. Jo, víc. Mně se s tom udělal blbec, já to si myslíš. A on to není zase tak možná. On to není zase tak Co si myslíš? To je to chudnáko, když jsi žral, když jsi cítila přesně ten smrad z těch konzervy. Já to rozkousnu, a už to začalo cítit v hubě. Jo, limetka. Nebo tráva. Musíme to rozkodit, máme jenom jednu jedinou blbou ličku. To je jenom na to zjistit, že dáte pětice. Co dál? Dále mi. Co bude pak poslední? Ne, ještě bude stejný sok. To už jsme měli všechny skoro. Jo, už jsme měli 6 sedmičku, 9, teď máme 8, teď bude mít 9. To bude ponožky, smradlavé ponožky, anebo kupiky. Tak to si měli vybat. Ještě ne, jsme 4. Jo, musíme to jít do rozkroje, já to vím. No, ale tak už jakou teda, nikdy nežerte ty zvratky, pokud máte štěstí teda. Jo, on to ještě obarven. Dobrý. Máš štěstí. Ochutnejte to všechno, ale nedoporučuji vám zvratky. No ten kousíček já jsem to mě to uvízla, já jsem to musela vytáhnout, že jo? Buď se rozdělíte nebo nevím. Já vlastně lovím. Já si to tady nesmíš, já si krásně. Nevím, jestli je to limetka nebo ne. Taky nepěkná. Tráva. Je to hodně jako tráva. Jo, něco jako marcipán, já tam si jako marcipán. No, to jsou ty ponožky teď. To je co vyteklo? To smrdí. To smrdí. Tohle smrdí, ale je to zvratky. Třeba ještě tady to čáklo. Vybírám si tady tu modrou. Co je tohleto? To pasta. To jsme neměli. To je až poslední. Miri. No. Na tebe. To smrdí, ty vole. To do toho plivat nebudu. Tak to zase vynej. To potom vyneme. Hledu na dře. Ne, to musí vidět zahlednu. Tak jo. Tak kouknu teď. Buba. Buba? Nebo co to je? To je dobrý. Tak ale já měl teda. A co to je? Jo. Ty měla tu ty povídět. Řekl jsem, já nemám ani jeden dobrý, já mám všechny Měl jsi dobré? Ne, neměl ani jeden. To myslí ponožky. Kokos jsi měl? Neměl. To jsem vyplivala, protože taky. To jsem měl ty plíně, to nebylo takový. Chutná jako ubrousy, dejte si jednu, dejte si poslední. Ne, to tam potom mám se. Okay. Takže teď máme zubní pastu, nebo... Co to je dobrý? Já už nechci mít tu pastu. Jak to je? Berry Blue. Jaký Pasta. Na to jako Listerin. Jo, tam je Listerin. Berry Blue. Juhu, já mám Listerin, to mě jako nevadí. Řeknu 9 špatně, jediný dobře. Já nevím, já už to mám nějaký, já už to To smrdí.
Tak to dáme mít No, ještě od každého jedna tady to sebe. To jsou buď boger, to je boger. To je boger. To je boger. No, aha, to tam vydal. To je boger. Jo, bylo z nosu. No, nechci hruba. Já si pudím. Já nechci snížovat tohle. A co je tohle, víš co? Buď to jsou houby z nosu, anebo Ta rychlej džus. Já jsem rychlej džus. prdele, já jsem to vysteru. Já, puding, čokoládový puding, já mám troškové džus. Ty vole, to je tak dobrý. Dobrý. Jenom zase tohle chci, ten sráč, ty vole. To je hodně dobrý. To smrdí jako píča. Já taky to je to hovno. To se mi necháme tam jednu. A když to bude to. Ty tam cítíš na tu hořkost, nebo jako tak fakt jako nějaký tam. Fuj. Takže ty vole, to už se tam jde. No, to samý dobrý. Pro mě to obsluží žrádla zvrat. Takže tohle by bylo od nás všechno, že jo? A když na nás budete furt podporovat, tak to už je fakt dobrý 43 odběratelů. Až si to toho vážíme. odebírejte Pak se, kdo to bude v popisku a já si myslím, že by to bylo všechno. Co to tady postarala? Čo? Ty si děláš prdel, ne? No a tohle by mělo být všechno. Už na to uvidíme u dalšího videa, že jo? A tímto se s vámi rozloučíme a čau. Čau. Čau.